Videoklip kapely Kryštof byl nominován v anketě Očka na nejlepší klip za posledních 15 let. Příběh jeho vzniku vám ukážeme právě teď. Go! Za mě to je pro mě nejlepší klip do teďka, co jsme natočili, nejpropracovanější, takže já jsem s tím úplně v pohodě. O lásce, jako většina písní. A složil jsem ji tady na statku v Krkonoších, to si pamatuju. Prolétlo mi to hlavou, protože jsem seděl dole u stolu, když jsem vlastně hledal to téma, protože jsem měl hudbu hotovou, ale text jsem vlastně hledal. První mě vlastně napadl ten verš refrénu přes inzerát Marně hledám tvůj stín. Pod nocí ukrytá, do nebes rozpitá, chceš dotknout. A já už jsem měl tehdy vymyšlený vlastně buklet desky. Ona si, ten buklet si vlastně hrál s tím prostorem. Jo, že není to nic nového, nicméně my jsme nic takového nikdy neměli, takže strop jsme používali jako podlahu a snažili jsme se hrát vlastně s tady tímhletím viděním a s tímhle jsem vlastně za karky jsem tehdy přišel. Řekl, já bych si hrozně přál, aby jsme vlastně to spojili dohromady, ten vizuál toho CDčka s tím klipem. A on mi tehdy řekl, že to vlastně není možné. Nejdřív řekl, že ano, pak vlastně asi 4 dny před klipem řekl, hele, my jsme na to nepřišli, ne. Vlastně natočíme to jako tak, jak jsme si řekli, jenom ten příběh. No a asi den před natáčením mi pak volal a říká, my jsme na to přišli. Nebudu ti ještě říkat, jak to bude vypadat, ale až přijedeš do Milovic, tak uvidíš a já myslím, že to bude fajn, když se nám to podaří. Videoklip se natáčel v opuštěném vojenském areálu Milovice, a to pod vedením Radka Karka, který se zhostil jak role režiséra, tak i role kameramana. Tenhle ten spot pro natáčení jsme vybrali úplně náhodou. Ono to bylo tak, že když mi Richard napsal e-mail, že by si ode mě chtěl nechat natočit klip, tak já jsem v první řadě koukal, že mi někdo takovýhle napsal vůbec e-mail, že chce ode mě klip. Byl jsem překvapený, takže okamžitě jsme se sešli a on mi řekl, že potřebuje točit, myslím, že to bylo do 10 dnů. Jo, a já jsem o tom vlastně vůbec nic nevěděl, takže my jsme právě hledali nějaký alternativy, vymýšlel jsem nějaký náměty a jeden z těch námětů byl právě pasovaný do těch z těch Milovic. A já ty Milovice mám rád, oni už tam podle mě ani nestojí, já si myslím, že už jsou dost bouraný, ale já jsem je měl rád, já jsem je dost často prolejzal a v té době to nebylo ještě tak vizuálně využitý místo, takže to se i Richardovi líbilo a takže jsme vyrazili natáčet tam. Námět videoklipu jsme vymýšleli spolu s Richardem, ono to byla teda naše první spolupráce a já jsem byl dost překvapen, že on mi nechal hodně volnou ruku. Takže vlastně to bylo tak, že já jsem přicházel s nějakýma nápadama a on mi jenom řekl jo nebo ne. No právě, že nejnáročnější pro mě byla asi preprodukce, protože jsem si vymyslel koncept, který jsem nikdy v životě neskoušel. Nevěděl jsem, jak to moc funguje, jenom jsem si to v hlavě trošku srovnal. A jak jsem říkal, my jsme měli opravdu asi jenom 10 nebo 11 dní na připravení toho natáčení. Jo. A paradoxně postprodukce byla podle mě nejjednodušší, protože všechno, co tam je, tak je vlastně natočený. To je právě ten trik, že to nebylo natočený hlavou dolů. Bylo to vlastně trik spočívá na tom, ty vlastně vezmeš a to, co normálně stojí na zemi, buď přiděláš na zeď nebo přiděláš na strop a vlastně s tím pootočením perspektivy pootáčíš i s kamerou. Takže vlastně sám jsem byl překvapený, když jsme nachystali první spot, zapli kameru, jak to vlastně funguje dobře. Alespoň po svěnách a v rámečcích na stěnách zbylo pár rozbit. No nejvíce vzpomínám na ten moment, to byl myslím i první vlastně takový záběr, který jsme
točili jakoby naopak. A to bylo, když vlastně jdu po té zdi a vlastně Kakec mi říkal, že to musím trošku jako hrát. Ono to bohužel nemáme to ideální, není to ve vlasech, vlasy nevlajou tak, jak by měli, ale že vlastně budu muset hrát, že jdu po té stěně a že ten záklon, který tam je, že by to mělo trošku vypadat, že i když jdu po rovné ploše, tak že opravdu je tam ta gravitace a že mě to tahá dolů. Tak jsem to tak jako nějak dělal a pak, když jsem se podíval na ten záběr, tak jsem z toho byl úplně nadšený, že jsem si říkal, wow, to vypadá fantasticky. Richard to hrozně dobře zahrál, takže já jsem tomu sám nevěřil, když jsem koukal do té kamery, do toho monitoru, že to opravdu jako není levitace. Musel jsem se vždycky podívat jako na ten spot, že to prostě hraje, stojí normálně na zemi vlastně a takhle krásně to funguje. Rozpočet tady k tomu klipu nebyl příliš velký na to, co z toho vzniklo, ale pro nás to byla v té době výzva. My jsme chtěli mít před kamerou někoho, jako je Richard, myslím tím herce z Národního divadla a několika filmů, a já jsem věřil, že to bude super spolupráce. Píseň Inzerát vyšla na stejnojmenné desce pod producentským dohledem Jarona Fuchse. Mastering si vzal na starost Ted Jensen. Jde o šestou desku kapely Krištof. K názvu je inspiroval fakt, že producenta našli přes inzerát, který vyvěsili na jeden světový hudební server. Během pár dnů odepsalo 18 producentů z různých koutů světa. Dá se říct, že ta deska byla zlomová v tom, že jsme se tehdy asi stali s tou stadionovou kapelou. Vlastně od tohle okamžiku se Krištof proměnil v podstatě v masovou záležitost. Nevím, jestli to bylo jenom tou písní, anebo celou deskou, ale bylo to pro nás významné a odstartovalo to v podstatě to, co jsme si vždycky přáli, aby se stalo. A takovou novou éru naši po těch společných 19, 18 letech, kdy jsme potřebovali znovu jako zažehnout ten plamen, tak se to povedlo a myslím si, že to Krištofa hodilo prostě jakoby do té nejvyšší ligy české pop music.